Prince of Persia je hra na NES. Ani jsem netušil, že to teda na NES je, i když jsem to musel vědět, když jsem to tam na Rotax máme přidával. Ale teďka jsem z toho docela vyjevený, jak to bude vypadat. A je to hra na přání od Martina. Já vím, že existuje nějaký Prince na Mega Drive nebo někde na něco takového. A že to má mnohem lepší grafiku než na tom PC. Ale tohle teda, na to jsem zvědavý. Zmáčkneme start. No, to vypadá docela schopně. Docela normálně, jenom tak trošku víc ošizeně. Ne, jo, dobrý. To je menu, doprava nová hra. 60 minut, no tak to jsem. Tohle samozřejmě nedohraju. Ježišmarja, ani nevím, kam se má jít. A počkej, tak se to ovládá. Chodím pomalu. Ta muzika, to neznám. Tam bylo ticho vždycky. Sem asi nemám jít, jo? Proč bych sem chodil, sakra? Není tady něco tajného? Vypadá to, že ne. A normálně běhám a když chci chodit pomalu, tak musím držet tlačítko. Tamhle dole se propadne ta zem, jo? To znám. Já tam spustím. Aha, já se tam asi nespustím. Se tam musím... Proč? Kam? Co? Co děláš? Jo, on asi chodí sám. Počkat. Když držím, tak on sám má, pomalinku chodí. Na PC to bylo tak, že když držím, tak to nic nedělá, ale když jdu do strany, tak to pak chodí pomalu. A proč on neleze dolů? Lez dolů. Ježišmarja, on tam skočil. Se tam měl spustit. Bez toho to nejde, ale to se musím zjistit. Počkat, doprava nemůžu asi, ne? Tam je nějaký zloduch. Já nemám meč. No jo. Tohle přeskočím. Vždyť jsem držel nahoru. Teď jsem úplně nepřeskočil, no. Tak aspoň tady můžu natrénovat. Sice jak. Počkat, ale ono to má dvě tlačítka, tak třeba to druhý něco dělá. Ježíš Maria, skáče z místa. Tak tady odsaď zkusím slíst. Ne, on prostě neumí slejzat, ale bez toho to nejde. Lez dolů. Tak to ovládání bude trošku problém. Protože jako skákat a to jako teď se nemůžu rozeběhnout a skočit. Šikmo má je nahoru. Asi ne, musím skákat tlačítkem. Opravdu, že jo? Ježišmarja, tak to je komplikovanější. No ale nejhorší je to, že já tady... A jak to, že teďka umí slíst? Já jsem... No musel jsem být až na konci. Se začne zavírat, že jo, tohleto. Ne, tohle ještě ne, to je ještě hodný. Myslím, že musím jít sem. Jo, já jsem si to zavřel. Tady na tu druhou plošinku nesmím šlápnout, tady je zavírací. Tohle je odvírací. Tohle je zabíjecí díra. Kromě té zavírací plošinky. Máme konečně životů. Asi jo, ono je to na ten čas, no tak to je ale blbý, protože to pak už nejde udělat. Ne, že bych se o to teda snažil. Já to přepadnu, to bude lepší, než přeskakovat. No tak tady budu bojovat teda s ovládáním. To teda nechápu, proč oni předělali to ovládání. Asi to nějaký důvod. Zatím mě to nenapadá teda, no ještě jsem to úplně nepromyslel. Točím, slezu. No tady to jde. Zkouším nějaký novinky. Jako normálně bych mohl přece šipkou nahoru skočit jako normálně, ale ne, tady to nedělá nic. Já budu ale chtít skákat. Se právě ono to nic neudělá a zabiju se díky tomu. Teď jsem ale mi jenom nevyšly nohy, no, tak jsem se zabil a ještě jsem se zapích. Tak tady bude asi úspěch, jestli se dostanu z prvního levelu.
A sakra, já jsem zase myslel, že mi to ještě vyjde, ale to nevadí, tady to jsem vlastně ještě nikdy neslez, tak aby mi to neubralo. Ne, jo, dobrý, přesně tak jsem to chtěl. Jsem jenom tak machroval, že je to takový nudný úsek, že jo? Prčic, já strašně dlouho čekám, než máčnu skákání, protože jsem zvyklý jinak a pak mi nevídou nohy. Zdá se mi, že to pod těma nohama padá nějak moc rychle. Tam jsem se ale měl chytit. Já jsem dával nahoru i tlačítko, myslím, že nějaký jsem zkoušel. Tak ne, takhle by to nešlo. Se musí nejdřív naučit to ovládat. Držím, chodím pomalu. Tady normálně vyskočím, to je úplně normální. Normálně slezu, no. A když jako se rozeběhnu a chci se tam pověsit. To se musím, to tady asi je málo místa na to. Protože tam někde musím padat a během letu se chytit. A to neumím. Protože nahoru, jestli se chytám nahoru, ale teď jsem držel nahoru a on spad prostě. Z místa ne, rozeběhni se, máš jeden krok na rozeběh, teď musí stačit. No tak nic, no. Dobře, takže tady z nějakého důvodu přijde úplně ke kraji, otočím se. Počkat. Přijdu ke kraji. Ten blbec! Hele, já to přežil. Ale on spadnul dobrovolně, já jsem držel jenom pomalý chození a on tam žel. Měl zastavit. Tak to ještě bude nespolehlivý, jo. Ne, já jsem myslel, že to bude jiný level, tak to je po mně. Ještě jsem se tamhle praštil do zdi hlavou, než mě to zabilo. Tady to mě zajímá. Hned ten začátek. Jdu. Držím. A nejde. Zastaví se. A teď, když to zmáčknu, jsem na kraji? Aha. A stačí držet a on se chytí. Takže žádný dávání nahoru nebo něco. Musím držet jenom. Držet chození pomalý. Pomalý chození je chytání. Jsou komplikace. No a ještě nevím teda, proč teda tam nešlo slíst. To zatím nebudu řešit, bude mi stačit, že si tady spletu dvě tlačítka. Když si spletu skákání se s pomalým chozením, to je smrt. Ježmarja, jsem nějak na kraji. To musím přeskočit, chytit se. Už to umím. A tady už jsem nebyl. Tamhle je meč. Jo, já se tam potřebuji nějak spustit. To bude problém číslo jedna. Otočit se, aniž bych se viděl. Hle, jde to. Ta kostra vyleze. Až si vemu ten meč. Doufám, že ne. Ona vyleze. Určitě ne. Dobrý. Tamhle doleva nahoru ještě bych se mohl tam podívat. A nebo tady dolů bych se mohl podívat. Tady dolů rovnou skočím, tam se zabiju a bude klid. Já jsem zvědavý. Myslím, že tam nikde nic nebylo. Ale stejně se tam musím podívat. Tohle je to. Někam vede. Jo, moment. Já tudy dokonce asi i musím, si myslím. Protože tam se už nemůžu vrátit kvůli nějakým zavřeným dveřím nebo něčem. No tak já tudy půjdu, hotovo. Rovnou nebudu to zkoumat už tam na druhou stranu. Protože já tam půjdu stejně ještě jednou, tak až půjdu znova, tak se podívám na tu druhou stranu. Přes bodáky pomalinku. Co bylo tady? Aha, tak tudy ne. Opravdu ne.
to se má jít tím samým zpátky, to sem jdu zbytečně. Já myslel, že se musí jinudy. Mě to někde zase zabije něco. Tak to, no jak jsem říkal, až tudy půjdu po druhý, tak se podívám na ten druhý ten vchod. Tam by mohla být aspoň flaštička, která by mi přidávala životnost. No, respektive, jo, tamhle je, no. No, tam se nedostanu, jo. Tak jenom, že to vidím, no. Ale jsou různý flaštičky. Jedny jako přidávají život. Jako další čtvrtý. A nějaký jenom doplňujou. A pak jsou tady nějaký jedovatý. No, 50 minut. No, by stačilo, kdyby to bylo nekonečno život. Nekonečno minut. Se děje. Skočím z místa. To dobrý. Zatím žiju. Tam mě kuchne ten sultán, nebo co to je? Ne, to jsem nechtěl brzdit. Počkat, jsem mohl chtít takhle. Skočit takhle, to je bezpečnější. A sakra, jsou zavřený dveře. No, to je přesně ono. Co teď? Něčím? Tímhle. Jo, dobrý. Takhle s rozběhem vemu. Musím to spodem, ne, spodem to neskusím. Stůj. Otočit, nahoru. Zase se mi to zavřelo před očima? Ne, to je dobrý. Takže pomalu a jistě. Tak už jsem tady, že jo? No teďka ho musím nějak vyvraždit, ten by měl být jednoduchý, když je tady na začátku. Jindej meč. Počkat, na písničku se dalo jít takhle po bobku, to tady nejde. Dva chmaty, jeden au, jeden do hlavy, jeden do břicha. A do dalšího levelu mě dejte, onem. No, tohle by se mělo odebřít asi. Jak to? Nebo až když do toho vlezu. Chcete říct, že ještě někam musím, nebo co? No to je konec. Teď jsem všechno vyvedl, dobře. Tady to mám zapnout. Tlačítko. Aha. A ta flaška teda nevím, kde se měla vzít. Kudy se tam mělo jít. Jaká tajná chodba. O, jsem ve druhým. Heslo. Jenže v tom bude zakódovaný určitě i ten čas, takže to vůbec nemá smysl. Level 2. Tak tady už nevím. Já jsem se, myslím, někdy dostal do nějakého posledního. Tam jsem nevěděl, že se má proskočit zrcadlem. A tím jsem skončil. Ježišmarja, počkej! Jediná taktika. No na tyhle blbý to jde, no. Potom se musí vykrývat a útočit. Hele, flaška, červená. Tady mohla být jako doplňování životnosti. Zkouším. A docela velká. To bude asi, že doplňuje víc. Čekaj, jak se to sbírá dolů, jo? No, jo. Tak červená je dobrá. Jau. Aha. To jsem si nevšiml. Já jsem tady koukal, ty konspirační teoretici z měsíce mě zabili teďka. Že já tamhle koukám dole, jak jsou ty v prostředku ty kameny. Jak tam mají napsané to Cčko. Tak na to koukám, si říkám, to je jak ta fotka z měsíce, jak tam dali ten kámen s tím Cčkem. No a nekoukám, kam jdu, no. Ach, cože mě to úplně zabilo? No já se někam dostanu, úplně mě to zabije. Ne, no, nestačí se mě pokračovat. Jenže to bude chtít kód, doufám, že to bude předvyplněný. Nebude, ježiši Maria.
Tak to jsem myslel, že mám nekonečno životu, tak ono je to ještě omezení na životy, no to je zlý. Čeká tu muziku, já bych ji nějak jako... vypnout. Takhle. Tam úplně nepotřebuju. Měl bych ten obraz ještě nějak trošku zvětšit, ono by to jako... jako šlo, ale asi ne. Bych to pak zase rozladil na ostatní hry, ale nevšim si toho, bylo by to ořízlý. Po kousíček by to šlo, no. A já si už to takhle nechám. Takže znova tohleto. A je to... tohle... točím. Ty měsíční kameny tady jsou všude. To je jasný důkaz. Že jsme nebyli na měsíci a sakra, už jsem myslel, že padám dolů. No tady tudy prostě nejde tam vpravo slíst. Z nějakého důvodu. A tady. Tady nejde prostě slíst. Nejde. Proč? Nevím, proč stojí metr před tím. Tak já se takhle jenom chytím. A pustím. No ale normálně se tam dá přece slíst. Tadle nějaký neslezitelný, nebo já nevím. Radši se rozeběhnu, to by nedopadlo dobře. Já myslel, že nějaký tady ty... tyhle brány se tady jako pomalu zavírají. Že je to na čas. Asi někde dál až. No tady nahoře asi někde bude nějaký vchod. Když takhle vyskočím, ono by se to mělo... Hele, zrovna tady. To mi spadne na hlavu. A tam bude tajná chodba. No tak spadni, ne, to má spadnout. Au. Podáky, tady umřu dřív. Podívám se nejdřív sem, tady to vypadá bezpečně. Hele. Flaštička, takže o život víc. Dejte to sem. Teda doplnění života. No takže to je úplně zbytečný, myslím, že do nového levelu mi to stejně doplní. A tady by mohlo být někde nějaká, která mi přidává. Ježkovi zraky, já nemám čím se bránit. To je zajímavý, tady jsem bych se teda měl podívat ještě potom, až budu mít meč. Tam nalevo to ještě někam vedlo. Ne, pomalu, pomalu ty blbče. Tak. A tady bude asi taky nějaký sultán nebo něco. A nebo by to mohla být zkrátka k tomu... Nebo počká, teďka dolezu k tamtý flašce, že jo? No jo, to je ono. Jenže to je taky červená jenom. No tak to je napravit. Žádná odměna, ale možná tam potom, za tím sultánem, tam se musím vrátit. Tohle teda přeskočím. Už jsem tady. Otočím, slezu. A tady normálně slíz jde. Tam to prostě nešlo. Akorát, že tohle plošina, tam to byla zeď, tak jako ne, já myslel, že je to stejný. Sbírej to. No, to byla nějaká osekaná animace teda trošku. No takže teď už můžu do toho sultána řezat. Doufám, že mi tam dá třeba tu čtvrtou životnost, i když nevím, jestli úplně potřebuju, ale... Hodně jich chci. Taky by tam mohla být nějaká zkratka na začátek, abych se zase nemusel vracet sem. Jiná zkratka, než že mě to zabije, jo. Upřesňuju radši.
jsem vyndal sakra ten meč. Vyndal se sám? Nebo jak to bylo? Jo, sám se vyndal. A ta animace toho boje teda moc detailní není. Jako na písičku to bylo takový, že se to dalo vychytat víc. Tady to takový blikací moc. Normální flaška. Tak to tam ani nejdu, ne? Nebo mám tam chodit? A když jsem tady, tak to vypiju, no ale vůbec na to nemám chuť. Ježiš, díra! Díra, ty blbče, stůj! Ale jsme se zpátky někde. K ničemu. A tamhle nahoře ještě. Tam bych. Tam to někam možná vede. Tam bych ještě mohl umřít. Tak tam se musím podívat. No to je začátek. Aha, se dostal na začátek. No, tak byla to nějaká taková skoro zkratka. Ale jsem zase tady, kde neumím slíst. No. Počkat, takže já se tam zase takhle pověsím. Tak. Takže už slíst umím. Vytáhni ten meč. Jo, ty pohante. Jsi začátečnický, máš se nechat zabít. Ještě mě chtěl popravit tady na konci. Já si tady zapnu, jenom na to takhle jako šáhnu, nepolezu tam vůbec. No tam. Šáhni na to. No to taky nejde. Na písičku to jde, na to jenom šáhnout. On tam vůbec nevyskočí buď. A nebo už tam vyleze rovnou. Na písičku na to jenom šáhne a zase sleze. No to bylo. Náročný. A teďka ten kód si tady radši zapíšu někam, něčím. Nejlíp tuškou, která tady vždycky byla, teď tady samozřejmě není. A když si ji vemu, tak se mi se rozpadne v ruce, jako vždycky. Tady je. Papír. 8-4-3. 5-6. 2-2-2. Teď už mě nenachytají. A jdu na druhou stranu, protože tam to bylo nebezpečný. Aha, to nikam nevede. Dobře, tak musím tam. No. A půjdu spodem. Tak, jsi zpomalený. Myslíš, že tam číhá. Ne. On jak se skrčil, tak udělal krok dopředu, to je normální. Zkoušet, skrčím se a udělal krok dopředu, no, no to je smrt. Ne, já už tam nechci, no ještě mě to praští přes palici, jak to padalo. Pojď sem, ty parchante zelenej. No tak ty jsi byl úplně blbej teda. Flaška, teď se nebude hodit. Nastám. Zelená je, myslím, jedovatá a modrá je, myslím, ta další životnost. A já půjdu pomalu, já už to vidím. Půjdu spodem, to bude bezpečný. Tak musím stejně nahoru. Doufám, že tady se to nepropadá. Další zeleňák. Doufám, že jsou odstupňovaný nějakou obtížností podle barvy. Že zelený je blbej. Au, ale stejně mě zabije. A tohle bude časová brána. Nebude. Že by tady nebyly. Ale zase červený. Tentokrát asi nechci. Asi to budu. Já stejně dolem asi půjdu. To prčic! To jsou ty tlačítka, no. Teď to zapnu.
to přeskočím. Tak takhle ne. Takhle už vůbec, no tak teď už si to vypiju a jdu dolem. Cože? Doufám, že mě to nezabije, když tady budu skákat. No, proto. Tak já jsem tam vůbec nemusel. Ještě je ten útok takový pomalej, nebo ten boj celý. To bývalo docela akční. Vypito, sakra. Ne, on to prostě nechce. To byl jet. Teď to bylo červený. Mně to přišlo takový trošku jiný. Ale myslel jsem, že to bude zelený. No, taky by mohlo být podezřelý, že mi jenom tak na hlavní cestě dají lékárnu, že jo. No, já vím, že na PCčku se to dalo vychytat, jak on začne útočit, tak já začnu proti němu a zblokuju mu to. A tady to nestíhám, protože on je to nějaký cukatý, ne? On zpomalený. Ještě ke všemu. No, tak tohle byla flaška za rohem. Takže to je jasný, to je v pohodě. Ta není nebezpečná, jenom když je na hlavní cestě, tak je nebezpečná. No, tak tohle už asi mi nesežerou, musím ještě kousek. On se tam nechytil. A to nemám tady nějak úplně vychytaný, to rozebíhání. No. Se na pokraji smrti, teď do mě jednou sekne ten zelený, protože on to občas dělá. Což je to tady. No, mi popravil. No, tak to nebude jednoduchý teda. Ale ten druhý level bych ještě mohl dát snad. No, přes palici mě to veme, no. Klasika. No to stojí a nic nedělá, teď já tady mačkám. No zase, mě popraví první zeleňák. Musím držet díl, nebo já nevím. Aby konečně, nebo třeba to stačí jenom držet. Ne, stůj tam ty. Když nic nedělám a vidíš, že to pod tebou padá, tak běž. Když nemám rozum já, tak aspoň ty. Budu držet. Počkat. Jo, ono stačí držet a on seká furt. Aha, no, tak to je lepší. Akorát to nemůžu načasovat potom, ale... Ale ani nepotřebuji lékárnu. Já brzdil. Já jsem přestal běžet a začal jsem držet, aby šel pomalu a on se tam do toho vlítne. Já mám nějak moc životů, to je nějaký divný. A zase, už jsem mu to vysvětloval. Ne, on nemá vlastní rozum. Tady, já mu potřebuji vyzkoušet takhle zabít ještě toho zeleňáka tím, že jenom držím. No, samozřejmě, že to nefunguje. No. Je potřeba mít akční ten útok. A ne tady držet jako lama. No. Dvě smrti, no to je... Teďka tady všechno přežiju, ale zabije mě zase zeleňák. Já jsem si tu flašku měl víc prohlídnout. A tam bude ještě jedna. Si prohlídnu, abych viděl ten rozdíl. Ale tam mi taky přišla trošku podezřelá. Říkal jsem si, že červená, tak asi co? No, tak... To byl pěkný akrobatický kousek tohleto. To se musím pochválit. To jen tak někdo neumí. Tak. Jsem si jen tak zkoušel. Jo. Takže tady zase ten jsem začal bojovat nějak moc brzo. No, to je přesně ta blbost. Mě to nestihnu, no. Už jsem viděl, že je to blbě načasovaný. Proč má na té zástěře ty granáty přidělaný u nohy? To tam rozčuje. Vypadá pak jak Rambo hrá, ne? Prince.
On se nepoučí, prostě já to můžu říkat v každém novém začátku, že se tady nemá zastavovat, když nic nedělám, že jo, aby to udělal za mě. Ne, to prostě někomu to nevysvětlíte. No, ne, akorát. Aspoň pořádně blbej tenhle. On prostě neumí brzdit. Já to viděl, že to tam je, že chci zabrzdit, dokonce jsem to chtěl udělat všechno správně. A teď mě netrefí ani to prkno. No, to musím udělat za něj, on to sám nedokáže. Já jsem zase zautočil moc brzo, ale tady na toho blbatu stačit nebude, tak když mě neveme prkno, tak mě veme on. No, já se tady dopiju. Zase jsem to neprozkoumal. A já se k té druhé flašce stejně už nikdy nedostanu, tak to nemusím zkoumat. Co to děláš? Co to mělo znamenat? Když se mi všechno dařilo, jak mi to chce zkazit teďka. On hraje proti mně? Prčit, zase jsem promách. No, aspoň že tak. Konečně jsem dál. Dole je flaška. Co to bylo? Má takový zubatý červený ze zhora. Blbec, uf. On to prostě brzdí strašně dlouho. Tak bude zeleňák, jo. Vypadalo to tady zeleně. Ne, to byla chyba, to byla chyba, to byla chyba, to byla chyba. Ne, to je podle mě tady úplně o náhodě. A tohle je ten jet, jo, teď to vypadá úplně stejně. Kdybych to zrovna potřeboval vypít. Teď čím se to jako liší? Možná nahoře, že není tolik toho ta červená linka? Já nevím. No teď už se nevrátím, ale. No teď už se rozhodně nevrátím. Uf. Sem, že ono se to posouvá. No ale ne. Já jdu radši nahoru se podívat, tam by mohla být flaška, když je to takový zákoutí. Nemůže se to tady propadnout. Ne. Hele, nějaká. To vypadá, že na tomhle je zrovna nakreslená lebka, bych řekl. Tam vidím lebku. Ale to nemůžou být dvě smrtelný přece. Ježišmarja. No. Tak proto je tam asi ta lebka. Jako bacha, dávej pozor, je tady nebezpečí. Je divný. Tak znova. Teďka si prohlídnu. Ale dobrý. Jsem spatně ale pozdě. Prohlídnu tu první flašku pořádně. Tuhej. První flaška. Ten vrchní červený řádek taky jenom začíná. A dole je to zubatý. A nic tam není. A ta je hodná. Pauzu. Dobrý.
flaška. Nebude zeleňák. Dobrý. A tadle už je zlá. A vypadá úplně stejně. No ta nevypadá jinak prostě. Nějaký bug, ne, že prohodili ty, že tahle je jedovatá. A tam ta s tou lepkou, ta je normální, nebo já nevím jaká je. Nebo tahle mi bere třeba jednu životnost, já nevím kolik jsem měl předtím. A tam mi veme celý život, jo. To by taky dávalo, no, moc nedávalo smysl vlastně, když tahle je úplně stejná. Ale tam na tý přesně vidím tu lepku, to vůbec nechci pít ani. Ještě za mnou, jak dají tu díru, aby mě tam aspoň mohl odhodit. Jau. Se nejdřív radši podívám před tou smrtí ještě tady do strany. Nějaká flaška, nevíme, co v ní je. To nepropadá. Čekal, že jo? Hele, tak lepka dodává jednu životnost navíc. Cože bylo tady? Tam bude zeleňák a on hodí do těch bodáků. No, já už tam měl taktiku, že bych šel před ty bodáky a on by do nich skočil, jestli by ho to zabilo. Mám jít nahoru, se tam podívám. To je exit. Že se mi tam nechce, či půjdu sem. Tohle to padá. Jo, to padá. Mi spadne na hlavu, to se mi nelíbí. Ale počkej, to nějak má jít udělat, ne? Já to šáhnu a zdrhnu. Tak. Tohle vypadá jako tlačítko, ne? No, to tady bylo asi úplně zbytečný. Ne, to jsem nechtěl. Chtěl takhle nahoru. Tady se podívám. No, on je to zavřený, takže tady... Počkat, jak to tady, co tady padá? Nic tady nepadá. Že se podívám tamhle na druhou stranu. Nepadá to taky? Padá, že ne. Ježiši, já to parchante. No, tak to mě málem stálo život. Tady musí být něco důležitý. Důležitý nic tady je. Tak to bylo dobrý. Aha, on je to ještě ke všemu slepý. Tak jsem sem vůbec líst neměl teda. Tam budu muset přeskočit. Doufám, že to zvládnu bez toho, abych se tady pozicoval hodinou. Jsem skoro ztratil. Exit open. Stačilo udělat tohle. Tady jako se chytnu někde? Dobrý, jo. Tak mám nula životnosti, ale třeba mi doplnějí. Ale já jsem se dostal do dalšího. To jsem ani nečekal. 320. Jak to, že teďka jsem neumřel vůbec, jako jsem umřel milionkrát? Jsem tam dal nějaký quit předtím, nebo co? 193, 13. Tak, zkusíme se podívat zase doleva, už to mám natrénovaný. A je.
to kuchá, jenom když jsem na tom na stejný úrovni. Tohle bude padat. Nebude. Začíná tady být bludiště. Jsem mohl jít někam nahoru. Já mám plnou životnost, je to dobrý, takže mi to doplňuje. Tohle bude padat? Bude. A jak rychle? Hele, exit. To by mohlo být, rovnou jdeme do exitu. No, tak. Jsem našel na začátku, takže až ho odevřu, tak pak budu týden hledat, kde to vlastně bylo. Na začátku doleva, no, jenže já nevím, kde budu, já nebudu na začátku. Aha, ten kam nevede. Takže tady u toho kuchacího nástroje musím doleva. Teď je jediná cesta nahoru, anebo nebo doprava potom. Takže doprava. Takže jsem sem vůbec doleva neměl chodit. Tam jsem si to měl prohlídnout, protože tam tudy se třeba budu vracet. Mohl bych se tam spustit. Ale jsem tam nechal nohu. Abych to nemusel nějak obcházet. Takže musím sem. Čekám nějaký zeleňáky, jenže oni tady budou už nějaký silnější asi. Ono nic. Takže měl bych jít asi doprava a ne nahoru, že jo? Ale já se stejně podívám nahoru. Ano, nic tam není. Dolů se mi moc nechce. Tam budu radši padat, takže já jdu nahoru. A mohly by tam být flašky. Takhle na začátku těžko. Ježišmarja, to vypadá jako, že tam musím. No jako, dál už to nevede, nebo co? A tohle má být určitě na nějakou rychlost. Já mám teďka běžet a tam něco úplně... Myslím, že to tam někde bylo, že musím takhle v dálce zmáčknout nějaký tlačítko, který otevře dveře a za chvíli se zavřou a já to musím celý proběhnout. A teď se podívám teda ještě tam dolů. Abych věděl, abych tady nevymýšlel něco zbytečně. Otočit, jsem dal otočit a schejbnout se, a ono to nezareagovalo a rovnou se to schejblo. Tak hele, ono to vedlo dál, se mi zdá. Takže jsem měl asi skočit dál. No tohle to zase, to je smrt, nebo co to je? No je to léčivý, no tak... Takže tady ty tři, počkat. Tady je jeden sloup, druhý sloup. A pak je tam něco tlustýho. Tak to se tam podívám. Radši, že jeden sloup, druhý sloup a něco tlustýho, vysím, ještě někam to vede, tady se podíváme na stropu, nic, jau, jak to, to ani jako nezavrkalo, zabilo mě to, nezabilo, to je to dobrý, to bude něco tajného. No jo, hele, další životnost. Tak snad to přežiju. Proč tam šel? Teď jsem neměl zmáčknuto. Mě to rozpůlilo. Ale zase na písničku to bylo hezčí. Tam byla ta krev na těch zubech a ještě se to tak jako hejbalo s tím. Furt. Ale já jsem to pustil.
tak jako mezi tím se nedá stát. Jo, tak proto se to ukončilo, že já jsem tady koukal jak lama dlouho na to. Takže teď tam budu muset zadávat ten kód. Tak to tam nejdu teda, jako proskočit ty dvě kousadla. 320. 300. 20. 19. 31. 3. Teď to bude i s tím časem, že jo? 38 minut, no. Tak a já si myslím, že to je právě na ten čas, takže to musím tam na to šlápnout a rychle běžet doleva. Co nejrychlejš. Ne, tam nechoď. Tam taky nechoď, jenom se otoč. Takže, protože vím, že někde jsem šel do nějaké strany dlouho, tam to bylo zavřené. To bude určitě tohle. A radši tam dojdu pomalu. Takže tady to podevřu. Teď musím spěchat. Tak. Žiši, je to tady hnedka ta díra. Já pořád předpokládám, že tam hned ta díra není. Ale to je blbá díra, sakra. To se mi nelíbí. Co s tím budu dělat? To nemůžu přece odhadnout někde za obrazem začít skákat. To ani neudělá. A napomalu to asi ani nepůjde. Musím občíhnout teďka. No, napomalu to půjde. No, takže já musím pomalu tady asi. Si nelajznu. No, takže znova. Zapnu. A skočit, popolíst, skočit, popoběhnout, jít pomalu. Skočit. A zdrhat, tady nevím, co mě čeká, takže tady smrt, to vím, že mě čeká. Proč se ten blbec spustil? Když se tam chytal, když to bylo vidět, že se chytil. A já furt tady držím. Akorát jsem dal nahoru, že se chci vytáhnout. Tak tohle byl podvod. Zase mě to chtělo vypnout hru, protože dlouho čekám. Teď čím víc se člověk díví nad tou nespravedlností po smrti, tak tím dřív ho to vykopne potom z té hry úplně. No, tím dřív ne, ale prostě ho to potom ještě za trest vykopne. Ta hra učí přijímat rány osudu rychle a dlouho si na ně nestěžovat. Jinak znova trestá. To je to jeho nebrždění. Já už jsem to chtěl udělat narychlo. Prostě rychle to nejde, protože ho nebrzdí. Přijde mi, že je tady nějaký víc vykreslený, že má nějak víc barev, že je takový jako stínovaný a ku podivu to vypadá hůř. Na tom písničku mi připadal jenom takový bílej, celý. No já jsem to zase nikdy moc nehrál, takže nevím. Nebo námize jsem to... Námize to asi taky je, protože na písničku jsem to asi u sebe nehrál nikdy. Takže, skočit, třeba to ani není na čas tady, tady ještě časové brány nebyly nikde, tak třeba tady je to jednodušší. No. Tohle je jeden pokus, že jo? Nevyšly mi nohy, já jsem chtěl skákat, ale už ještě jeden krok. Mi nevyšel, no. Takže to je prostě na jeden pokus, jakmile tam půjdu pozdě, jestli je tam ta časová brána, tak stejně už to nejde opakovat, protože mi tam upadne ta deska pod nohou a i kdybych nějak, tak už nepřeskočím prostě, se dostal zpátky, tak už to nejde.
Ale zatímco v tom normálním Princovi, na PCčku, nebo na Amize, nebo na čem? Asi na Amize, no, asi jo. Tak tam jsem s tím jako vyměřováním těch kroků neměl problém. Ale tady jo. Je to ještě tak zvláštně nějak celý jako zpomalený. Mám strach, jestli se tam udrží. No, tak já nevím, no. Tak já jsem normálně držel chytání, odrazil jsem se úplně od konce, tak teď musí být chyba na straně hry jenom. A nepadá to, takže já nemusím spěchat. Teď opravdu nevidím žádnou chybu, kterou jsem udělal. Takže bych se měl odrazit nějak ještě dál, nebo o milimetr, jestli to jde. To asi snad nejde, o takový kousky se tady posouvat. Ne, musím pomalu. Tady bych to neubrzdil. Myslím, že už je to to další. Tady je to taky ještě furt nebezpečný. Já už se tak soustředím na to, aby mi vyšly ty kroky, že zapomenu, že tady jsem měl jít ještě pomalu. A to bude teda v náhodě jenom. Kdy se tam chytí a kdy ne. Možná to závisí na té vzdálenosti, že to vypadá, že on se jako chytí, ale hra si řekne, ne, byl si moc daleko, tak on se ještě pustí. Pomalu, já to vím. A teď. Teď mi přišlo, že jsem se odrazil docela daleko. Teď jsem se odrazil úplně na konci, tak co chtěj? No tak já nevím. Co s tím? Nevím. Nevím, co s tím. No, tak nevím. Nic mě nenapadá, jenom to zkusit úplně stejně znovu. Nevím, co bych na to měl zlepšit. Odrazil jsem se úplně na konci. Vůbec si se nemám odrážet úplně na konci. Abych se nepraštěl nějak do zdi, tady jsem měl skákat. Teda chodit pomalu. No, protože přemýšlím nad tím, jak se tam skáče do té zdi. Není to tím, že je to ta zeď? To je blbost. No, tak nevím. Já si tam uložím save state. Budu zkoušet, jako čím to je. Třeba to bude nějaký ten. To je taky blbost. Nějaká antipirátská ochrana. Oni takový byli dřív, ale teda nevím, jestli nanesu. Asi těžko. Takže vás to někam, jako, že to vypadalo, že ta hra funguje, že vás to pustilo a někde vám to zařídilo, že ta hra nešla dohrát. Nebo hrát, nebo pokračovat dál, ale takovým způsobem, že jste si mysleli, že to jako děláte blbě vy. Já vím, že mám jít pomalu, to je přece každej.
Ježíš, on dělá ten krok dopředu, i když už je vepředu. On se zastaví jenom poprvý. Stejně taková věc, který ani teď nevěřím, i když to už mám uvěřený. Že prostě tady dělám krok, držím, držím a on stojí a nepadá. Pustím, držím a on udělá klidně krok další. No, to je hrůza tohleto. Ty tam zase nevylezu hodinu. A tohle je teda podvod hry. Člověk udělá všechno správně a stejně má smůlu. Já jí můžu popoběhnout kousek. Je hrozně nebezpečný, že můžu s tímhletím krokem, druhým, pomalým, se zabít. Půjdu pomalinku. Tak, teď si to pauznu a uložím save state. Nějak někde tady. Tak. No a tady se chytím na zeď normálně. Takže si to tady ještě uložím. A to je taky plná zeď normálně. Já můžu to uložit klávesou Q. Se to asi zavřelo, ty dveře teďka. Takže opravdu jsou na čas. Ale takže teďka já už to ani nezjistím, protože když jsou zavřené dveře, tak se tam, myslím, chytit nedá. Endem si to načítá. Hele. Zázrak se stal. A teď mě tohle to zabije. A jak to, že teďka jsem se tam chytil, když jsem se odrazil úplně stejně jako dvakrát předtím? Já se to radši uložím. Doufám, že se to uložilo. Tady něco zabije. Ano. Aha. Ale jako kostlivec ten nejde zabít, myslím. Nebo on se vždycky rozloží a pak se zase složí. On umřel. Tady jde zabít kostlivec. Já jsem ho chtěl jako obejít a schodit ho dolů do díry. Ještě tady tohle jedno, tak to ještě jde. Něco jsem zapnul. Nevím co. A někam to vede. Tady je exit. Odemknul jsem exit. No a teď já musím zpátky. No, to asi odvírá ty časové dveře zase, tamto. No, teď se zavřeli. Sakra, já se rozeběhnu. Asi budu muset dolů. Tam muselo ale jít. No to se nedá dostat. Tak já tam nejdu. Asi tam nemám jít. Je to bude zavřený, že jo? No, takže já tam... Buď to musím stihnout sem, ale neslyšel jsem, že by tyhle dveře se nějak... Tak kdybych šel takhle jako doleva, spad tam a chytil se. To mi pomůže, nebyl jsem tady náhodou. Ale tamhle to může padat. A tohle taky někam vede. Tak já jdu radši tudy, tady je to bezpečnější.
Flaška. Že to může být jet. Ale když je to tady schovaný. On se klidně sám pustil a jde. Já celou dobu držím a on se sám pustí. Musí dělat prostě, co chce. Tak to ještě proskoumám tady. Vypiju tady nějaký flašky s jedama. Ale není to ta pravá část. To víš, že je. Au. Takže já jdu do exitu. No, já jdu do startu. A počkat. Jo, takhle, já jsem měl jít doleva. Tak to se tady ještě zabiju. No, to bude dobrý. Teď ještě, že to nezareagovalo, protože jsem zmáčknul skákání. Nevím, kde ten exit byl, jestli tady nahoře, nebo tady normálně dole. Tady nebyl. A tady nahoře. Tady ne, vlastně tady jsem byl před chvílí. Takže tady doleva. Moment. No takhle, ono to vede ještě dál. No, jsem tady. Uf. Dejte mi kód. 314. 0. 2737. 7, 3, 7. No, už je tady jiný prostředí. Sice je nějaký ošklivější, ale tady něco je, já to šlápnu. Už tady dlouho nebyli žádní ty bojovníci. Půjdu horem, protože dolů můžu spadnout vždycky. Tak nepůjdu, dobře. Něco se zavřelo někde. Asi ten vchod. Počkat, ale tady taky něco je. Musím taky prozkoumat. Všechno zavřený. Jo, není tohle takový. Myslím, že tam byl level, kde jsem všechno pootvíral a pak jsem šel jenom rovně. Že bych šel jenom rovně tady spodem možná. Jestli to ono. Zavírací a odvírací. Tady bude zeleňák nějaký. Nebude. Oni dali všichni výpověď, nebo co? No, takže ta podlážka zapla dole někde nějaký tlačítko. A tady máme... Jak to, že mám jenom tři? To jako když umřu, tak to ztratím, jo? Jenom tři životnosti. To je ještě zlejší. No a teďka já se musím teda tady propadnout. Už to bravurně ovládám. No dobrý, no. To přece nemůžu přeskočit tohle. Počkat, já jsem tady něco zmáčk. To by mohlo odevřít nějakou tu mříž. Tam na začátku, ne? A tohle ještě taky někam asi vede. Aha. A je to tady. Už šel do práce někdo? Au. No ještě má furt jenom tři životnosti, tak je to dobrý. Pak jsou tam silnější. No, něco se někde odevírá, ale... Hlavně, ať to není na čas. Je to na čas. Tak to je ta horší varianta. Je to na čas, ale ještě nevím kde.
Tady určitě ne. No a tahle grafika teda není hezká. Ta první byla lepší. Prčic. No a teď to bude složitější. Jsem to tak hezky. Nebude, bude to úplně jedno. No hele, já jsem tady. Toho zabiju, máčknu to a je to. Nebo to uděláme v obráceně, on zabije mě a půjdu od začátku a je to taky, no. Tak. A teď něco zapnu. Někde. Teď jsem si nevšiml, jak jsem padal. To se asi nedá tady nikde vylíst. To se tak rychle zavřelo, že nevím teda. Třeba to nebylo ono. Aha, tudy se ale nikam nedostanu. Takže opravdu tam asi musím někudy vylíct. Tady kdybych spadl dolů, já se sice můžu chytit, když padám, ale určitě ne z takový vejšky. A navíc tam nic nebylo, tam už jsem se díval před chvílí. Takže podle mě tady se musí dát vylíct. Tak teda nevím. Tak nebude vřesit tohle? Ježíš, ono je to, co... Kdyby to aspoň vyjelo, abych viděl, že to není sloup, ale jako tamhle třeba napravo. Vypadá úplně stejně jako tenhle ten sloup. Oni to jsou futra. On to vydírá oboje, aha, no tak to můžu dělat zase celý znova. Že teď jsem měl projít i těma druhýma určitě. Jedna nástraha před druhou. Tak hezky jsem to vychytal. A stejně jsem si to zavřel ještě ke všemu. Musím prostě takhle pomalu. Že to tady zase bylo nahoře. Co se to tady děje? Cítil nějaký divný věci. Víc jsem neumřel. Tak co to má znamenat? No. Tak. To bude ta smrt. Ta flaška totiž vypadá jinak. Nevím, co je na ní jinak, ale vypadá jinak. Já jí chlastat nebudu. No, já potřebuji tu životnost. Teď to vypadá stejně jako tato, sakra. Nebudu to chlastat. Jak je to zpomalený? Tady bude asi ten... No jo. Vždycky, když je to takhle zpomalený, tak je tady tenhle pápr dál. Tak to jsem měl spáchat sebevraždu na flašce. A teď už vím, jak na to. Ale tu pomalost s tím, že když je tam nepřítel, takže je to pomalý, to jsem taky někde viděl, že by to námi takhle bylo možná.
proč já bych tam měl vlastně líst tam dozadu? Už zase nevím, co tam bylo. A já tam vůbec líst přece nemusím, že jo? Jo, tam byla ta životnost, ale to bylo jenom kvůli tomu. Kterou stejně teďka mám zase. Sakra. No, takže tohle proběhnu, to je rychlý. No to já to teda vychlastám, no, ale já říkám, že tohle je jed. No není? Holka, nevím. Tak já vychlastám i tohle. Tohle bude ten jed teprv. Taky ne? No. Už tam vidím jeho životnost. Ho se mohl natlačit. Nebo on mě. A je tuhej. No, už jsem tam viděl nějakých 16 minut jenom, takže... Když se mi bude dařit, tak mi dojde čas. To už taky znám. Asi sem to zkusím. Nic, jo. Tam jsou bodáky. Mě nenachytá. Na sakra. Ale exit. Není to něco propadávacího? Když mi jde. Hezky. Jsem ho naporcoval. Zase jsem něco někde odevřel. Cože? Jo, tady. Jsou zase futra. To je zeď až nahoru a oni to jsou dveře. Dobře, já tomu začnu věřit těm flaškám. Mně je to jedno. Zase dveře. Je to zpomalený, ale není tam životnost, že by tady nebyl. Nepřítel. Proč je to zpomalený, když tady nic není? Radši slezu. Tady naštěstí jde slejzat. No, tam budu muset skákat někam do neznáma, už to vidím. Lékárna. Tady se těm flaškám dá věřit. A jednou. Za to jsem nemohl. Zase hra. Já jsem jednou zmáčknul. Pak jsem vůbec neměl zmáčklý tlačítko a on si udělá dva kroky. Asi jak to bylo zpomalený, jak to nepochopilo, že už dávno nedržím. Že stejně pak, nevím, jako tím jedním směrem zase na nějakou časovou bránu. Proč jdu sem? Sem nemusím. No musím. Sem musím. Tady musím dolů teprve. Ale úplně sem dolů ne. No, tady to mám zpátky, to je docela rychlovka. Já nesmím furt držet. Musím chvíli počkat, až přijde ke mně, tak pak začít sekat. Si myslím. Jinak promáchnu a u mě sejme. Takže tady se můžu doplnit, když už víme, že je to pitný.
teda nechci. Protože má plno, tam číhá ten páprda. Chytře zabiju. Jsem promách. Mě chce hodit do bodáků. Tak on mě popraví takhle trapně, to mě mělo radši do těch bodáků hodit. No ten boj je tady prostě takový náhodný, mi to přijde, že to moc neovlivním. No. Jestli zjistím, že tady můžu spadnout dolů a jsem tam rovnou. To asi ne. Tady je jedna... No, to až tady. Já jsem to chtěl přeběhnout, otočit se jako vždycky a on se tam nějak najednou zastavil. Tam od sebe. Se tam rozhoduje. Přijde, pak ho začnu zabíjet, jen ho to netrefilo, přitom jsem viděl, jak mu to proseklo šaty. Tak tady prostě asi jediná taktika je prostě jenom držet a nic neřešit. Ať řeším nebo neřeším, tak to dopadá stejně. Ale tady se nemůžu doplnit, ale to je mi na nic, když mi to tamhle nevyjde potom, že jo? Že mě zabije klidně 4 životy. Tady je něco blbě naprogramovaného. Nic se tady nehejbe, kromě těch plápolajících těch pochodní. A stejně je to pomalý. Jo, tohle, on už je tady, já myslím, že bude až dál, tak to jo. No, ale on se stejně nehejbe, že jo, takže i tak je tam něco špatně. Ale to je normálně, že je to takhle. 8 minut, no. Já tady ještě budu hodinu bourat do stropu. Zjistím, že jsem měl jít doleva. Tady jsou bodáky, já je vidím. Tady ale nezáleží na tom, co já vidím, ale co dělá ta postava. Když se rozhodne, tak můžu vidět, co chci. Budu furt prostě jenom držet už a čekat, jak to dopadne. Asi blbě, jak to koukám. Dobrý. No, teď se něco zap. Tady to není. Je? Aha. Je taky? Ty dveře prostě já je nevidím. Že jsou to dveře. Už vůbec není poznat, že jsou odebřený. Jo? Ukazovalo nějaký čas, úplně nesmyslně malej. Tady mě to rozkuchá. No, asi to teda ještě před smrtí vypiju. Jak to, že zase dělá dva kroky? Zase udělal dva kroky, i když jsem udělal jeden. To je nějaká chyba, nebo já nevím. A jak to, že se to ještě zavřelo? To jako tím, že když umřu, tak se to zavře? Ne, že jsem se tam dlouho zdržoval dole. To teda ne, to ještě musím pokořit, tohleto. Jak to? Teď to prostě nějak rychleji padá před nohama. A to šlápnu, ono mi to spadne, že to nestihnu ani přeběhnout. To dělalo od začátku. Nějaká speciální rychlopadací plošina. Dobrý, no. Začátečnický Yoda, třikrát mě kuchne.
protože tady nemůžu dělat žádnou taktiku. Tak teďka aspoň tam nebudu padat a budu mít o život víc, no. Když jako nevím, jak to udělám bez toho, abych to přeběh. Jak to aktivuji, že tam skočím nějak. Na to. Uf. Jsem sice úplně udělat nechtěl, ale když se to stalo, tak vypadá profesionálně, jako že to zvládám. No a teď jsem to ukázal já jemu zase, jak to vypadá. Takže já tady nemusím nic pít. Ale spadnu si tam stejně. No už se bojím i do dalšího obrazu. Tady bude ten Yoda, už tam má životnost. Zhebni! Teď se prostě nedá udělat žádná taktika. No. Normálně nahoru bych měl vykrývat a do něj sekat. To tady vůbec nejde. Mně to přijde ten boj úplně o náhodě. Jediný, co tam má smysl dělat, je držet. Už mám aspoň nacvičený. Jo. Tohle se nacvičit dá, ale tam ty boje se nacvičit nedá. Kdyby to nebylo tak zpomalený, tak ještě možná se s tím něco dá dělat, ale tady můžu jenom držet. On prostě, když se rozhodne, že mě sekne, tak mě sekne. A když se rozhodne, že je blbej, tak se nechá zabít úplně lamácky. Flašky. A jestli tady ten se rozhodne, že mě zabije, tak prostě po mně. Kdyby to chtěl nějakou bazuku, tady bych ji hodil tady odsaď. Ještě když on tam není vidět a bylo by po něm hotovo. 3 minuty zbývají. No. Což bych ho takhle proběh, ne, to radši dělat nebudu. Teď už mě začne zabíjet on. No konečně, no tak ale teďka mi dojde čas. Za 3 minuty tady nic neudělám. Tak se mohu aspoň podívat doleva, když už jsem tady. Tlačítko. Tady dojdu na začátek, že jo. No samozřejmě. Tady se budu vracet na začátek. Což bude možná i exit. Když to asi těžko. Teď jsem nedělal žádnou taktiku, prostě jenom jsem to držel a hotovo. Jsem asi neměl odbočovat, protože teď mi skončí čas. Tady ani nebylo intro na začátku, že ne? S tou myší. S tou princeznou. Možná jsem jenom dost dlouho nečekal. To jsou nějaký dlouhý 3 minuty. Asi jak je to zpomalený, tak to trvá díl. Tady to vypít. Támhle mi to zase bude dělat 2 kroky. Už tomu nevěřím. Žádný 2 kroky nebudu, nebo 1 krok nebudu dělat. Nic takovýho. Proběhnu.
Ani skočím. A běžím. 0, 1 minuta. Tam jsou nějaký desky nahoře. Nejdou probourat. To jsem myslel, že mi nevíde. Čemu to bylo? K čemu jsem sem vlez? Abych si tady zavraždil dobrovolně, jo? Cože? K čemu to je? Tak jsem měl skočit tam do neznáma určitě. Minuta. Puste mě tam rovnou. Kdyby si sebou vzal pilník na ty mříže, tak tady nemusí běhat takhle. Co se stane, až mi dojde čas? Prostě mě to dá game over. Asi. A kdybych spadnul tady tou dírou, kam ta díra vede, to mě asi zabije, že jo? To visím. Tak já můžu rovnou tudy. Já tam obíhám jak pako. Takže teď mi dojde čas. To ani nebudu pít, to nemá smysl. Jsem to chtěl rovnou přeskočit, ale nevyšly mi nohy. To už jsem riskoval, protože jako, tady není čas. 0 minut zbývá. Musím se chytit, pustit, aby mě to nepřizabilo. Jsem rovnou u něj. No. Došel mi čas. Můžu to zkusit znova. No, mě by zajímalo. Jestli tam bude to intro. Když to chvíli nechám. Kdybych zkusil ještě tenhle level, já bych zkusil skočit tam do toho prázdna, jestli aspoň, protože podle mě to jinam asi nevedlo. Tak bych to ještě zkusil tam skočit, jestli to se něco stalo. Je taky asi blbost, tam odsaď už se nikdy potom nedostanu. Já nevím. A ta cesta zpátky vypadala, že někam vede. No to intro asi tady nebude. No tohle je hezčí grafika teda. Demo by bylo, když to zapnu. To tady není teda, dobře. Takže to zkusím ještě jednou. Zkusím teda skočit do prázdna, no, ale jinak nevím. 314-027-37. Cože? 93 minut zbývá. Co? Co to kecaj? Co jsem to provedl? No, to mě zabilo. Jak to, že jakých 90 minut? Proč jsem tady? Kde to jsem vůbec? Kam se to dostal, pro boha? Hele, co se to tam skočilo, aniž bych se chytil. Další flaška, ta mě dodělá, jo? Vylečilo. Musím asi za rozběhem.
kam jsem se to dostal, do nějakého jiného vesmíru. To jsem tam napsal, ne? Nějak to nepoznávám. To teda vůbec nic neznamená. Zvláštní. On nebrzdí. Počkat, level 8? Já jsem se dostal do 8. levelu. Ten vypadá zase takhle. To jsem tam jako nemohl něco splíst v tom kódu, přece splíst jedno číslo a dostat se úplně do 8. levelu, to by byla hodně velká náhoda. No tak jsem se dostal do 8. jo. Ještě mám 90 minut, jo. To málo kdo umí tohleto. Ještě jsem mohl mít víc životnosti, no. Měl jsem tam zadat nějaký lepší kód ještě. Ale nevím teda, kde jsem vzal těch 90 minut, to je nějaký načítovaný. A přijde mi to takový hezký level docela. A to je asi tou grafikou spíš. No, jsem na to zvědavý teda. Ale tady ten určitě nedodělám teda. Hlavně se nikam nedostanu, protože ten bude těžký. Sice teď vypadá jednoduše, ale kdo ví, v co se to vyvine. A navíc mě tady budou zabíjet. Tohle je exit teda. No, tak musím čas brzdit. Kdo ví, co tady na mě vybavne. No, tady už jsem nebyl. A tady už taky nebudu. Tak na to koukám. No, tak mě dodělá. Klidně se to mohlo stát, protože já jsem celou dobu jenom držel. Tak se tady dodělám tady nějakou flaškou. Je ale za rohem, musí se vyvinout nějaký úsilí k tomu jí vypít. Tak to by nemělo být jet. No. Bude rozsáhlejší level tohleto. Tak to jsem měl skočit tam doprava. No ale já jsem ve 8. Já jsem chtěl tamto udělat. Počkat, zapte se. Tak. To musím počkat, když chci, aby se to ukončilo. Že tady mohlo taky něco odpočítávat. Podívám se. Zkusím to tam zadát znovu. 27, 37. Divný prostě. 314. 02. 2737. Cože? 02. To tam zadám úplně blbě a budu úplně na konci teď. 2737. Takže 2737. Tak buď mi to dalo blbej kód, nebo jsem tady vyvěštěl nějaký úplně cizí. No tak já se tam nedostanu, tam nepřeskočím. Tady je jet. A tady je 8. level, no.
Tak to by bylo všechno. No. Dostal jsem se daleko až do 8. Takže skoro jsem to dohrál. Mě zajímalo, jestli ten kód, bych se musel podívat potom na to video ještě. Jestli jsem tam, to by byla ale dost velká náhoda, kdyby jedno číslo jsem tam napsal blbě, jo. Že jsem si ho špatně opsal a náhodou to byl kód do něčeho jiného. A nebo jestli mi to dalo blbej kód, že to je nějaký zblázněný. No takže má to teda tato verze nějaký neduhy oproti té PCčkářský nebo amigácký, že je to takový jako grafika hrubší, grafika toho Prince taková jako propracovanější, ale podle mě spíš k horšímu. Mně přišlo, že ten normální Prince byl jenom bílej, ten hábit, a on tady má ještě jako stínovaný nohavice, což by mělo vypadat líp, ale se zdá, že to vypadá hůř. Je divný, že se tady na nějakých místech nedá prostě jako svěsit se dolů, když normálně by to mělo jít. Nevím proč. Je tam změněný to ovládání na tlačítka, skákání a chození pomalu, což to komplikuje dost. Zároveň se tady blbě odměřují ty skoky, asi protože je to nějaký takový cukatější, zpomalenější celkově ta hra. A ještě něco tam bylo. Jo, to krokování, že já můžu krokovat. Zastavím se teda na hraně, abych už nespadl, ale když potom udělám znova ten malý krok, tak klidně už do vzduchu šlápne a spadne dolů. No se to dá využívat, že... No normálně bych mohl udělat normální krok, jo. Tohle je prostě akorát nebezpečný. No. A potom tam v té jedné části vůbec nechápu, proč jsem se nemohl chytit na té zdi. Když jsem se tam třikrát jsem se nebo kolikrát odrazil. Nebo čtyřikrát dokonce. A třikrát celkem dobře, nebo úplně dobře na konci a nechytil jsem se. A nebo jsem se dokonce chytil a pustil. A potom jednou úplně stejně, nebo ještě hůř a chytil jsem se tam normálně, takže nevím. Takový divný. A potom třeba tam to chození pomalý, jak jsem tam se nechal dvakrát rozpůlit za sebou. Tak to jsem opravdu jenom jednou zmáčknul. Puštěný tlačítko, koukám na to, až on se zastaví, abych si to načasoval a prošel těma sekáčkama. On si udělal klidně další krok. Respektive udělal dva za sebou. Ale to mi přijde, že je to tím, že je to, jak je to zpomalený, tak já zmáčknu jednou a ono si to furt myslí, že to ještě držím, že to nezareaguje na to, že už jsem to pustil dávno. Nebo nevím. No a ty souboje jsou úplně o ničem. Jak, buď je to tím, jak je to zpomalený, ale spíš si myslím, že to nějak blbě naprogramovali. Že je to úplně o náhodě, tam nemá smysl to nějak jako vykrejvat, protože ani není vidět, co ten člověk proti mě bude vlastně dělat. A i kdybych to viděl, tak to zmáčknu, ono to zareaguje až za půl sekundy nebo za dlouho, takže to vůbec nemá smysl. A jediný, co jsem tam vymyslel, že prostě tam přijdu a držím. A čekám, jak to dopadne, no. O náhodě. Což je teda škoda. Ta grafika těch zelených levelů nebyla moc hezká teda. Ale tady ten začátek jako klasicky docela dobrý. No. A chybí tam intro teda. To je škoda. Ale on zase na druhou stranu. Hlavní je ta hra, no, než nějaký intro. A ty flašky, že jsou takhle divný, že nějaký... Oni nejsou prostě rozlišený. Oni tam dají úplně stejné flašky a některé jsou jedovatý. A musí si to člověk pamatovat. A potom tam dají jasně označenou flašku. A ta mi přidává další trouhelník životnosti. Přitom bych potřeboval označit tu jedovou. Já vím, že v normální verzi jsou barevně rozlišený. Teda myslím si, že zelený je jed. A myslím, že modrý jsou ty další životy. A červený normálně doplňují životy, jenom ty, který mám. No a potom jsou tady hrozný ty futra. Jako teď už asi chápu, že to, co vypadá takhle divně jako zeď, jsou zdi. A stejně je to takový divný. No. A to bude asi i v té normální verzi. Že není vidět, jestli je to otevřený, zavřený a tak. Že to člověk musí zkoušet tím nabouráním, jestli se tam vůbec dá jít nebo ne. Ještě navíc na něco šlápnu a ono, jak se to vysouvá nahoru a není to vidět, že se to vysouvá, jenom to slyším. Tak furt skrz to nemůžu projít, až když se to vysune úplně a pak teprve můžu zkusit, jestli tam můžu jít. To je takový divný. Sice logický, ale divný. No tak to by bylo všechno. K princovi. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A třeba si pořídit taky hru na přání, jako to udělal Martin s princem na NES. A příště se zase uvidíme u dalších retro videoher.